Já bych se teda věnoval tady té problematice těch stavebních demoličních odpadů. Já bych v tom úvodu chtěl říct velmi stručně jenom to, že vlastně v tom celém cevu, který je a je plánován na 6 let, tak jsme tady slyšeli, tak ty stavební a demoliční odpady měly vlastně to maximum v roce 2021 a 2022, v současné době, protože to souvislo i vlastně s přijímáním legislativy nové, a v současné době už je to zhruba na nějakých 25% objemu těch prací oproti tomu předchozímu a stejně příští rok, kdyby měli vlastně víceméně ty stavební demoliční odpady skončit zde. Takže jsou samozřejmě velmi důležité, protože je to největší materiálový tok, jak zde již zaznělo. A s kolegou tedy Černým vám vlastně řekneme dvě části takové, které se teď řeší. To znamená, jak teda vlastně z hlediska využitelnosti těch hlavních stavebních demoličních odpadů a druhá věc je potom, jak lze využívat škváru ze spaloven komunálního odpadu ve stavebnictví, pro jaké činnosti a za jakých podmínek. My jsme se věnovali, nebo já bych se dovolil věnovat té části vlastně recyklaci inertních minerálních odpadů a možnosti jejich náhrady v nějakých stavebních směsech, to znamená ne nějakou formou zásypu a podobně, na kterou jsme zvyklí. Je zde opravdu jenom ta skupina 1701, to znamená beton, cihly a směsi. Není tam uvedená keramika, ne protože by to bylo nějaké špatné, ale protože to je čistě marginální položka tady v tomto. A je míněno samozřejmě, že jsou to materiály, které neobsahují nebezpečné látky. Na tom obrázku, na obou obrázcích je vidět de facto totéž a je tam vidět de facto produkce jednotlivých skupin a je vidět, že celkově to narůstá z toho grafu na levé straně a za pohled stojí spíše taková větší představa je na té pravé straně ten spojnicový graf, nebo který je teda pospojovaný, že z těch bodů jenom, kde tam to představuje vlastně, kolik vzniká cihelního odpadu ročně. Je vidět, že tam se to drží pořád někde pod kolem 800 tisíc tun. Kolik betonového, to je ta modrá čára, a kolik směsného odpadu, to znamená směs cihel a betonu. Je zajímavé, že ať se tady hovoří o selektivní demolici, tak nikdo neodděluje beton a cihly. Je to daný dohromady a ta položka prostě roste. Jo, to je tak, s tím se nedá nic dělat. Věnovali jsme se i z hlediska těch dat tomu, co se vlastně s těmi produkty děje. Je vidět, že betony se opravdu recyklují, produkce je taková ta modrá, recyklace je vedle ta zelená, vysoká, hodně je vidět, že je to de facto takřka vlastně všechno se recykluje, protože recyklovaný beton ve stavebnictví je velice žádaný. Minimum toho skončí na rekultivacích, případně skládkováním. Horší je to už s těmi dvěmi dalšími položkami, to jsou ty cihly, kde vidíme, že se recykluje sotva polovina těch cihel, a co je horší, tak v těch směsích, které jsou cihly a beton, se recykluje toho také takřka polovina. To je velká škoda, protože kdyby to bylo od sebe oddělené, tak se toho betonu zrecykluje podstatně více. Tedy jinými slovy, já bych si to dovolil trošku shrnout tady tu část, že vlastně pro recyklaci je určený opravdu tady ta skupina 1701. Co se týká té skupiny 1705, to kamenivo a výkopové zeminy, to je specifická položka, která není určena pro stavební směsi. Z hlediska té pevnosti je jednoznačně nejvýhodnější materiál beton, který je i víceméně nedostatkový v současné době. To znamená, recyklát betonu bývá vždycky vyprodán, zůstává tam recyklát cihel. Využití těch materiálů cihlových se dá snad na ty zásypy, podsypy a podobně. Z hlediska využití jako plnivo v betonu, je to minimální, protože tady existuje platná evropská norma v beton, specifikace vlastnosti a výroba shoda, která hovoří o tom, že lze jako plnivo ty recykláty použít
když to řeknu, se pohybuje mezi 10-20%, extrém je u betonu 50%, ale to jsou pouze nepevnostní betony, které jsou uvnitř budov, představme si příčky akorát, jo? To znamená, nemůže to být na něco jiného. Problém, který tady vidím, hlavně je ta skutečnost, že je tady taková zmatečná legislativa, a zejména z toho pohledu, že demolice, odstraňování staveb se řídí stavebním zákonem. A ve stavebním zákoně, ať hledáte, jak hledáte, nenajdete vůbec ani slovo o nějakém odděleném soustřeďování odpadu, o selektivní demolici. Tam prostě tahle problematika se neřeší. Stavební úřady jsou zvyklé řešit vše podle stavebního zákona, mají svoji legislativu a už je asi nad jejich vlastně možnosti se věnovat ještě legislativě vlastně odpadářské. Protože ve vyhlášce 273/2021 o podrobnostech nakládání odpady je stanovené, že se musí jednotlivé druhy odpadu skladovat odděleně. A je tam cihla odděleně, beton odděleně a tak dál. Takže nemyslím, že bychom měli špatné zákony, ale máme špatné vymahače těch zákonů. No ale abychom si od toho nedělali moc veliké naděje. Víme všichni, že je obrovský nedostatek kameniva a víme všichni, že to bude jenom horší. Protože v této republice nebyl de facto od začátku 90. let povolen jediný kamenolom otevřít, nebylo povoleno rozšíření jediného kamenolomu. Takže v současnosti se dokončuje těžba jednotlivých kamenolomů a co bude dál, nikdo neví. Jo, to není nějaká katastrofická informace, to si můžete přečíst na oficiálních stránkách třeba České geologické služby. A z hlediska toho, kolik toho třeba je tady, když vezmete, že v České republice vzniká zhruba kolem 11 milionů krychlových metrů betonu se vyrobí, na což potřebujete asi 12 až 12,5 milionů tun plniva, tak v současné době v té skupině 0,1 je jako plnivo využitelných asi 50%, což by měly být ty betony, nebo možná trošku víc, tak jsme zhruba na 20% využití této komodity jako plnivo do betonu. Ale to už by nám ta komodita nezbyla na nic jiného, než na zasypání a podobně. Takže je nezbytné asi si uvědomovat, že ty možnosti využití těch recyklátů jsou opravdu omezené a mně by se strašně líbilo, kdyby se třeba tato republika vznesla do úrovně aspoň nadhledu zemí Beneluxu, kde třeba v Holandsku je v zákoně uvedeno, že do 20% plniva v betonu, pokud je tam do 20% recyklátu, je to považováno za beton s přírodním plnivem. Tím by se tady vše vyřešilo. A druhá věc je, že z tohoto pohledu podle mého mínění nemá smyslu věnovat další výzkumné kapacity třeba na plnou náhradu přírodního kameniva recykláty v betonu, protože ten recyklát bez toho v tom množství neexistuje. Já bych si dovolil předat nyní slovo kolegovi Černému. Děkuji. Já se bude hodit. Já bych se chtěl teda věnovat, tak jak to bylo předesláno, škváři ze spalovny komunálního odpadu. A tady bych chtěl trošku vysvětlit, proč. I trošku možná v návaznosti na pana docenta. Bude málo kameniva, hodí se najít další zdroje kameniva, které můžou být například i v té škváře. Ale tady je dobré se podívat na nakládání s odpady. Ten první koláč... Laser jede. První koláč ukazuje vlastně skupinu odpadu od jedničky do 19. Vidět, že poměrně jsou hodně využívány, recyklovány, používány buď částečně energeticky, jsou recyklovány, kompostovány, případně jsou používány k zasypávání. Ale ta skupina odpadu 20, což je komunální odpad, tak ta je téměř z 50% skládkována. A postupem času, protože nás tady tlačí rok 2030, zákaz skládkování, tak bude velký tlak na využívání komunálního odpadu a také spalování komunálního odpadu, který tím pádem produkuje velké množství škváry. Například jenom spalovna v Brně má, řekněme, 50 000
tun škváry ročně, kterou by potřebovala nějakým způsobem zužitkovat nějak efektivně, jinak než je téměř skládkovat, používat to na nějaké technické zabezpečení skládky a podobně. Tak to je, proč se věnují škváře. Pokud ji chceme teda nějakým způsobem využívat, třeba i do nějakých podkladních vrstev pod vozovky nižších tříd, je potřeba se podívat do vyhlášky 273, která v příloze číslo 6 definuje pár základních technických parametrů, které by se měly splňovat. Jeden z nich je, částice by neměly být větší než 32 mm. To jsme tady celkem bezpečně, je to spíš tak 0,16. Tady vidíte, jak asi tak ty jednotlivé frakce vypadají, té škváry. I tam můžete částečně vidět, občas se tam vyskytne sklo, občas keramika, občas nějaký kousek kovu. Je to o tom, jak se daří případně dál čistit. Částice jemné, ty mají požadavek méně než 9%, to je také splněno. Pokud bychom se podívali na normu věnující se kamenivům do stmelených, nestmelených směsí, tak ta říká, že síranu by tam mělo být pod 1-2%, tam taky pořád bezpečně jsme. Jsme trošku na štíru s nasákavostí, to je poměrně velká a je to ta nasákavost a vůbec reakce s vodou je poměrně velké téma té škváry do budoucna pro to další využití. A tomu je potřeba se věnovat, je potřeba věnovat se té otázce, jakým způsobem stabilizovat tu škváru, aby jsme z ní mohli udělat takovou konstrukci, která bude stabilní, nebude mít objemové změny. Proto jsem se podíval na to, jakým způsobem bychom to mohli dělat. I v té vyhlášce je vlastně napsáno, že by škvára měla být odležela, měla být dostatečně zreagovaná. Já jsem se pokusil v tom experimentu ji porovnat vedle sebe dvě škváry, jednu čerstvou, budeme ji říkat fresh, a druhou budeme ji říkat škvára CO2, kterou jsem uložil na 14 dní do prostředí 8% koncentrace CO2, 80% relativní vlhkost, tak, aby jsme ji trošku urychlili veškeré ty hydratační a korozní děje, které tam můžou nastávat, protože to velmi heterogenní materiál. Nejsou tam jenom zbytky nějakého ocíření a podobně, není tam jenom třeba volné vápno, to vlastně tady i konec konců je vidět, je tady 16% volného vápna, část teda těch síranů, je to poměrně křemičitý materiál, je to poměrně blízko klasickému popílku, akorát, že tady je dost vysoký podíl toho vápna. Pak tam bývají často kovy, hliník a podobně, které mají zase tendenci nějakým způsobem zvětšovat svůj objem, tak proto jsem se rozhodl otestovat škváru v čerstvém stavu a škváru vystavené tomu prostředí. Tady vidět, jak tím, že jsme to vystavili prostředí s vyšší dávkou CO2, je vidět, že to skarbonatovalo, byl tam větší obsah CaCO3, tím jsme si potvrdili, že tam opravdu nějaké děje proběhly. Tyto dvě škváry jsme následně smíchali ze 4% cementu, vytvořili jsme z toho zkušební vzorky. Je vidět, že ta čerstvá škvára chtěla o 5% vody víc než pro dosažení maximální objemové hmotnosti, než ta škvára z CO2 prostředí. Vytvořili jsme zkušební vzorky, ty jsme uložili v laboratoři, ale taky zase znova v tom prostředí CO2. Takže měli jsme škváru fresh, která byla v laboratorním prostředí, takže s tím CO2 se vůbec nepotkala, ale i takovou variantu, která byla z té škváry fresh a potom šla do CO2 a pak jsme měli tu, která už si to užila v tom prostředí a pak buď se trošku uklidnila v laboratoři, nebo jsme ji znova naložili v CO2 prostředí. Tak, tady tenhle ten první graf ukazuje objemové změny v porovnání s tím čerstvým vzorkem. Měli jsme objem čerstvého vzorku, nechali jsme to uložený 28 dní v laboratoři. Je vidět, že ať už to bylo z té čerstvé škváry nebo z té škváry z toho CO2 prostředí, ty objemové změny byly skoro stejné a poměrně malé. Takže pokud bychom se věnovali škváře a nemysleli na to, že může mít objemové změny, tak bychom byli celkem spokojení. Říkali bychom si, ty objemové změny nejsou nějak závažný. Tady jsou ty vzorky vidět, vždycky je to ten první z těch dvou. Ale pokud jsme uložili do CO2 prostředí, je vidět, že ta škvára, která tam ještě nebyla, tak měla poměrně velký objemový změny, ta, která už na začátku byla v CO2 prostředí, tak ty změny už měla menší. Tady vidíte fyzicky, jak to vypadá, že takovouhle škváru z toho byste nechtěl nějakou konstrukci dělat. Tady už to vypadá
poměrně lépe. Z pohledu pevností, ta čerstvá škvára, ty vzorky z ní uložené v laboratoři měly poměrně vysoké pevnosti, ale potom uložení v CO2 prostředí ty pevnosti šly poměrně výrazně dolů. Pokud jsme vyráběli vzorky z té odležené škváry a uložili jsme v laboratoři, tak ty pevnosti jsou poměrně významně menší, než pokud ta škvára vůbec nepoznala CO2 prostředí. Ale ten pokles byl poměrně menší. Už nedocházelo tolik k těm objemovým změnám, ale celkově ty pevnosti nejsou zatím nějak výrazný. Zatím jsem se nevěnoval vlivu na životní prostředí. Tady je zajímavé vidět, že vlastně ta čerstvá škvára má poměrně málo síranů ve výluhu, ale potom, co jsme ji vystavili tomu řízenému prostředí s vyšší dávkou CO2 a s tou 80% vlhkostí, ty sírany šly poměrně hodně nahoru. Až potom ta další stabilizace, další uložení to trošku snížilo, další uložení to zase trošku otevřelo tu strukturu, zase s nás se to vyluhovalo. Tady je vidět, že ta škvára, pokud pořád jsme pracovali v laboratorním prostředí, tak ta síra nešla významně nahoru, ale jakmile jsme to zase dali skarbonatovat, dali jsme tomu tu vlhkost, tak ta síra šla nahoru. Pořád je to pod limitem té vyhlášky, ale je potřeba se tomuhle opravdu věnovat dál. A v dalších experimentech opravdu najít prostor, kde tu reálnou škváru uložit, nechat ji tam třeba rok, dva ležet a průběžně si odebírat vzorky, zkoušet výluhy, jak ty čerstvé škváry, tak zkoušet vlastně míchat materiál z té škváry a najít ten okamžik, kdy už je využitelná. Ale potom začneme narážet na velký problém s tím, že každá spalovna bude potřebovat ten prostor, bude ho muset mít zabezpečený, a bude muset s tou škvárou v těch prvních fázích ji prohrabávat, aby nestuhla, protože ona díky tomu vyššímu obsahu CaO je schopná sama zatuhnout. Takže každá spalovna je potřeba prostor, zabezpečený, prohrabovat to a ve chvíli, kdyby to chtěl někdo využít, musela by mít dostatek škváry na to, aby ho mohla zásobovat. Takže je to velká otázka do budoucna, jak se té škváře pověnovat, ale měli bychom, proč jí bude víc a víc, protože bude víc a víc spalováno. Tady jenom, abych ještě se ukázal další věc, co jsme třeba zkoušeli, tak využít škváru ze spalovny jako náhradu křemičité složky v autoklávaném porobetonu, kde jsme vzali tady ten větší výzkum, kde jsme používali i fludní popeloviny, i recyklované sklo, ale používali jsme i právě škváru ze spalovny jako náhradu křemičitého písku. Nahrazovali jsme o 10, 30, 50% a v případě náhrady 10% objemové hmotnosti byly poměrně srovnatelné s referencí a pevnosti šly dokonce mírně nahoru v porovnání s tou referencí. Takže eventuálně tohle by byl potenciál, ale to je spíš jenom taková výzkumná otázka nebo základního výzkumu, protože asi se nebude chtít žádným producentovi po robetonu tam dávat škváru. Jsou rádi, že používají křemičitý písek a nechtějí dráždit odběratele a zákazníky tím, že by tam dávali potenciálně skoro nebezpečný odpad možná v některých očích některých zákazníků. Tak, tady jenom krátký zhrnutí, jak jsem říkal, je potřeba té škváře se věnovat hlavně z pohledu těch objemových změn a i jejich vliv ne na technické vlastnosti, ale i na to životní prostředí. Tak, za mě teďka všechno a asi na 4 dotazy tady máme prostor. Tak jo, první dotaz, splňovala vám i testovaná škvára limity na obsahy těžkých kovů a chloridů? Tak pokud bych se podíval na výluhy, které jsou vlastně uvedené v té tabulce 6.1, tak se tady můžeme podívat. Těžké kovy, tady si myslím, kde jsem tady, pořád jsme, myslím, že pořád pod nima, že tady opravdu byly jen ty sírany, kde byly chloridy nahoře. Tartuť mi přijde, že je teda jako pořád větší, že jo? Jestli je limit 8-10 tisícin a vy tady máte... Kde? Rtuť. Rtuť, jo, rtuť. Jo, a tady máte teda... Jo, tak tady víc. Jednu tisícinu. Tak... Tady je problém s laboratoří potom najít tu správnou, která dokáže všechny udržet v limitu a stanovit, jo. S tím jsme měli problém zase ještě u jiných složek, že nám tam právě ten jejich limit byl bohužel v nesouladu s tím limitem, který je stanovený. Takže ještě na to by se bylo dobrý podívat, no. Dobrý.
Děkuju. Je vhodné používat škváru ze spaloven po stabilizaci na stavbu silnic dálnic jako podkladový materiál, viz kauza se zvlněnou dálnicí? Tam s tou zvlněnou dálnicí, tam bylo asi víc problémů, tam bylo i, mám pocit, nedodržený, tak tam byla podle mě používaná struska a navíc tam podle mě nebylo úplně dodržená ta kvalita a ten zdroj té strusky, tak jak to bylo v tom projektu, takže tam bylo těch problémů víc. V tuhle chvíli bych to rozhodně nedoporučil, ani to v TPčkách teďka není schválený, ty se myslím teďka nějak dělali nebo dělají a právě, že i kolega od nás ze silnic, Dušan Stihlík, s tou škvárou nám pomáhal někdy před 2 lety, takže zná ji dobře a tak jí to úplně nedoporučil zatím, takže v TPčkách zatím není, takže spíš bych to viděl na něco třeba aspoň lepší než nějaké technické zabezpečení skládek, tady to bude velká otázka. To je otázek, helejte, já jsem myslel, že to diváky uspí a posluchače uspí a opak je pravdou. Jaká je proměnlivost složení škváry? Zrkovali jste více zařízení nebo v různém čase? My jsme jedno zařízení, teďka nevím, kde to bylo, jestli už je to 5 let nebo i víc, tak jsme zkoušeli ve větším odstupech nebo delší čas testovat. Ta proměnlivost není nějak výrazná. My jsme teda neporovnávali teďka s těma novýma požadavkama. Není tam zas tak velký rozptyl, protože to složení toho komunálního odpadu je prakticky už v dnešní době skoro stejný. Pořád máte vlastně k dispozici celoročně prakticky stejný složení toho, co nakupujete. Takže z tohohle pohledu je relativně stála. No, nebudu se dál radši. Tady je dotaz, jaký je podle vás sorpční potenciál, asi objemový, hmotnostní, pro materiály, o kterých mluvíme, vše nebude moci být vytvářeno z recyklátu? Takže to asi si dovolím, pokud ten otázka byla míněna na kolegu ze škváry, tak to nemyslím, ale pokud ano, tak se tak prosím zeptejte. Já tedy pohovořím tady o těch vlastně minerálních odpadech stavebních. To znamená, nemůže být samozřejmě všechno vytvářeno z recyklátu. Já jsem se to snažil v té své přednášce i zdůraznit, protože de facto, když to řekneme, jediný potenciál, který je na zvýšení toho podílu betonu, by bylo opravdu důsledná vlastně selekce toho betonu a těch cihel, aby se to neobjevovalo v té skupině 1705, kde jsou ty cihly s tím betonem dohromady zamícháno. Nikdo neví, jaký je tam poměr cihel a jaký je tam poměr betonu, to prostě je velmi různorodé. Každopádně cihla není jako materiál do staveb třeba vůbec vhodná. Na druhou stranu, ale se ty cihly dají využívat, pokud se zrecyklují správně, tak když třeba řeknu příklady z Rakouska a podobně, tak z toho opravdu vzniká něco, co vypadá přesně jak antuka, to znamená rozdrtí se to, vytřídí se to, vypere se to samozřejmě, což je náročnější a dělají se z toho například část jako substrátu pro zelené střechy, protože to drží vodu a je to jako velmi vhodný materiál, který se ukázal a je toho třeba ve Vídni těch střech tady s tímhletím, s tou složkou, kde tam je až třetina vlastně těch cihel, je velice žádaný. Jinak jediný materiál, který je na tu recyklaci velmi vhodný, je ten recyklovaný beton, i když i zde vlastně se dostáváme do problému jakosti toho betonu, protože v těch recyklačních linkách je ten beton z více staveb a není jasné tedy vlastně, jaký bude mít pevnostní vlastnosti. Něco jiného je, pokud se bourá dálnice a něco jiného je, pokud ta recyklační linka přiváží z různých staveb, teda, nebo se tam naváží materiál z různých staveb, byť je to beton. Jo, já moc děkuju. Jo, poslední, ale jenom poprosím rychle, zabýváte se například i struskou? Ne. Tak. Výborně, děkuji. Ne, já se přiznám, že strusku já považuji, že vlastně uplatnění už má, dává se vlastně do směsných cementů a bude dávat dál, takže nás zatím úplně nemotivovalo se jí věnovat nějak detailně, hlavně nejsem z dopravních staveb, jsem spíš pro ty menší vzorky, menší materiály, takže tak to je Dobře, děkuju za odpověď a děkuju za přednášku.